Já jsem Kekel, tohle je můj sklep a dneska vytáhnu zase něco hutného z útrop tohoto osudí. Je to tak? Opět se tu setkáváme s tajemným osudím. No a vy, co mě dobře znáte, moc dobře víte, co to znamená. No, takže tím si to ale dneska nebudeme kazit. No a vy, co mě zas tak dobře neznáte, tak vězte, že se brzo dozvíte, v čem tohleto celé spočívá. No dobře, nebudu vás napínat. Prostě tohleto osud je plný takových ústřižků, útržků, střípků, chcete-li. No a já jeden vytáhnu a přečtu ho. To je vlastně celý. No a někdo říká, že v jednoduchosti tkví genialita. Jiní zase tvrdí, že na složitější nemám. Ale co? Pojďme na to, pojďme na... Toša. Za to nebylo nějaké špatné znamení. Tak, myslím, že je zamícháno a něco už táhnu. Pivo. Dneska je to takový nějaký ťukézný. Dneska to bude relativně krátké a asi to spíš ocení ti, co už trošku mají nějaké literární zkušenosti. Nicméně přečtu to vám všem. Bude to krátký, tak nalaďte se a soustřeďte. Přijde to. Všechna zvířata jsou syrová, ale vařená jsou chutnější. No, tak, tady asi je docela jasný, čím jsem se inspiroval při tvorbě tohoto moudra. Ano, byla to Farma zvířat, kterou napsal George Orwell a je to vlastně dílo, ve kterém zazněla ta památná věta. Všechna zvířata jsou syrovna, ale některá jsou syrovnější. No já jsem si říkal, že bych vlastně se svojí větou všechna zvířata jsou syrová, ale vařená jsou chutnější, že bych vlastně jakoby vytvořil takový alternativní pokračování, takovou nadstavbu té Farmy zvířat a udělal celou takovou malou novelku, která to vlastně jako doplní a dodá nějaký širší kontext a vlastně vývoj, který by měl následovat po ukončení Farmy zvířat. No, jenže znáte to, plán jistě dobrý, nicméně to skončilo jako vždy v osudí. No a to by bylo pro dnešek všechno. Dneska to bylo kratší, ale nebojte, příště to bude možná ještě kratší. Takže buďte rádi za tohle, jak to bylo krátký. Tak, mějte se dobře a příště se uvidíme zase u něčeho úplně jiného. Tak čus.